Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího týdenního burzovního výhledu. Máme tu neděli 7.3.21, lehce před 7 hodinou ráno a opět se spolu podíváme optikou technické analýzy na vybrané instrumenty a také na fundamenty, sentiment a na zprávy z trhu. Já vás tu vítám opět na mém burzovním portálu TradeSet, kde jsem vydal opět v pondělí analýzu Bitcoin, Ethereum, Forex, Komodita a další a také jsem vydal článek patroni portálu TradeSet. Už jsem to komentoval se v minulém týdnu, o co se, o co se jedná, že se můžete stát patronem a podpořit tento, tento burzovní portál a mě v této práci, čili bych chtěl veřejně ještě takhle poděkovat všem těm patronům, kteří se rozhodli podporovat a zároveň dostat ty cené informace. Navíc už jsem v tomto týdnu rozebral jednu akci, jednu, jedno krypto, do kterého jsem investoval v tomto týdnu, a no v tom dalším bych se podíval na sektory, do kterých teď ono budu investovat, protože máme na těch trzích volatilitu, některé akce jsou zlevněné opravdu velmi pěkně a jsou na zajímavých nákupních oblastech, čili a další informace budou proudit. V minulém týdnu se vydal opět samozřejmě ten článek, tedy pardon, uh, ten týdenní videokomentář o víkendu, jako vždy, opět skvělé číslo zhlédnutí, lajky, uh, komentáře, všechno super, ale vydal jsem ještě jedno kratší video během toho týdne, asi jste už nějak zaregistrovali, to už čtvrtek. A tady jsem vytvořil tento, nebo jsme vytvořili, vy jste vytvořili nový rekord a mojí metu pro tento rok a to je těch 100 lajků. Já vám chci moc krát poděkovat. To je neuvěřitelný a taky mi to něco říká o tom, že zřejmě vás ta hodina 10 příliš nebaví a jste spíše po nějaké, nějaká kratší videa. Čili já i tohle z to týdení trošku zkrátím v těch dalších týdnech. Musím se trošku nějak připravit, co, co se sekám takzvaně. Asi, asi, Forex a komodity nechám trošku do jiného videa, ale spousta komentářů, kde jste se nějak odhlasovali, že udělám i v tom dalším, i vlastně v tom dalším týdnu a nějaké to kratší video a budu v tom pokračovat nějak dál, čili zase technická analýza fundamenty, to, co aktuálně těmi tedy hýbe, je tam fajn, že už tam asi vlastně máme ten open, ten vlastně tržní po té, po té neděli, takže to zase dá trošku nějaký jináčí náhled. To by bylo tak nějak na úvod tedy už za mě všechno a podíváme se na technickou analýzu vybraných kryptoměn. Začneme jako vždy pohledem na Bitcoin, BTC, USD, dáme si asi zase H4, se podíváme, jak na tom aktuálně jsme. Teď toho není zase tolik co komentovat na těch kryptoměnách, protože jsme ve fletu, jsme v konsolidaci, vidíme tady celkem dobré kopírování té předchozí konsolidace, čili na ten prvotní celkem významný pokles, který stanovil nějakou zásadní support resist úroveň, v tomto případě to bylo těch 30 tisíc dolarů psychologická úroveň. V tom aktuálním případě je to nějakých 44 tisíc zhruba dolarů. Vždycky je to nějaká cenová oblast, není to je pouze jedna, jednot, jednotná cena. Čili tady vidíme několikrát reakci a to nám vlastně drží stále. Čili máme tu celkem dobrou korelaci s tím předchozím pohybem. Jestli dojde opět k dalšímu růstu, nebo tentokrát ten trh si vybere spíše ten pohyb dolů, to neví a naprosto nikdo, ale ten optimismus na těch trzích stále je, že by se nám tady objevovaly nějaké významné medvědí signály, to úplně se říci nedá. Opět v, tom, v té konsolidaci vydáme různé paterny, ať už breakouty trendových liní, případně tady tvorbu vyšších swing high, vyšších, vyšších swing low, Abo té případné další breaky, ale vždycky to je v rámci nějaké té dlouhodobé konsolidace, čili pozor obchodníci, tradeři na nějaké false breaky a na vlastně aktuálně vstupovat do nějakého dlouhodobějšího obchodu, jak na short, tak na long, nedává úplně smysl, protože ten trh se musí nejprve rozhodnout z té dlouhodobější konsolidace. To samé může právě přijít i v tomto případě kdy máme celkem pěknou trendovou linii, jak tady k tomu breaku, neznamená to automaticky all time high, znamená to klidně, že ten trh si vybere tady nějaké ty stop a pak se zase vrátí zpátky a právě bude tady vytvářet nějaké další, další false breaky a opět se vrátí zpátky k nějaké té férové ceně, na které Teď aktuálně jsme, když se podíváme tady na ten Bitcoin a volume profile, tak vidíme, že ten trh se aktuálně opravdu nachází na nějaké té férové ceně, na tom POC. Tady byl ten trh spokojen, zkusil vyšší hodnoty, sjel zpátky a opět, opět, je spokojen na právě těchto cenách těch 49 tisíc dolarů těsně pod tou psychologickou hranicí 50 tisíc dolarů za jeden bitcoin. Pokud ten trh spadne níže, to samozřejmě první záchytný bod, první silný support je low volume note, tato silná úroveň, zároveň ten konfluence, price action, Uh, retest těch předchozích překonaných swing high a zalepení případně toho skrytého gapu low volume not nádherná. Supportní úroveň, to je, ta úroveň, pokud by došlo k breaku, právě tady těch 44 tisíc dolarů, ale uvidíme, jsme v rámci koncordace a je tady velmi těžké cokoliv uh, kamkoliv spekulovat, opravdu by to bylo nějaké věštění z křišťálové koule. Teď si musíme počkat na možná na nějaké další fundamenty, které by podpořily tu cenu Bitcoinu v růstu. Když se podíváme ještě na nějaké další uh, trhy, jinak o Bitcoinu potom budu hodně hovořit ještě v těch zprávách z trhu, takže tam ještě si ty fundamenty a ten sentiment trošku uh, objasníme na Etheru velmi podobná, podobná situace jak uh, jedno to kopírování ceny toho Bitcoinu a toho sentimentu na tom Bitcoinu velké oslabení, větší než u toho Bitcoinu. Tady dokonce došlo právě k zalepení toho posledního iniciačního pohybu, který nakonec zachránila až oblast zhruba těch 13 dolarů, těch 15, psychologická úroveň zafungovala také, celkem pěkně, ale ten trh si ještě sáhnul níže právě do té oblasti high volume note, kde chtěl nabrat nějakou tu likviditu. Tady dokonce vidíme, a tuším, to bylo u, u toho Bitcoinu nějaký potenciál na obrat ve smyslu hlava, ramena, a tady ten breakout, neckline, k kterému možná už právě došlo a chystáme se na ty vyšší úrovně, ale stále si myslím, že na ty vyšší úrovně, retest, all time high a další, tak musí dojít k optimismu právě i na tom trhu, i na tom bitcoinu, jinak, jinak to ETH nemá zas tak samostatný průběh. A já jsem ještě minulém týdnu komentoval Uniswap a to celkem, nechvalně, někdo mi tam opravil, že Uniswap není určitě uh, žádný ořezávátko. Když se podíváte na ten coin market cap, tak aktuální tržní kapitalizace. zase Bitcoin, Ethereum, Tether, Cardano, Binance Coin, Polkrat, XRP a Uniswap se nám dostane na osmou pozici, že v top 10 nejhodnotnějších kryptoměn altcoinů, coinů, tokenů. A to mě právě přinutilo já se na to více zaměřit a děkuji tomu, kdo mě tady upozornil, že netřeba házet Uniswap do stejného koše, jako je třeba Dogecoin. Mě totiž zmátlo, že má tady toho jednorožce v tom logu, ale, ale, pak jsem si teda načetl nějaké další informace a alespoň jsem se něco nového dozvěděl. A ten Uniswap, co je to také burza, právě proto se jí celkem dost, dost daří. Něco podobného, jak jsme byli vlastně svědky u toho, u toho Binance Coin, když neříkám, že se jedná o stejné typy tokenů, tady byl ten super hype a vlastně to, to vlastně těžení z toho, že tomu Etheru se příliš nedaří skrotit ty své poplatky u té sítě, jinak tady co bychom mohli ukázat a dát třeba Cardano, na Krakenu, tady se nám stále drží na celkem vysokých úrovních a vidíme to vlastně i v tom, co market capu, vlastně vidíme, nějaké ty pohyby. Aktuálně Bitcoin 7 denní nárůst o 10%, Ethereum více. Tam jsme si ukázali ten, ta, tu přípravu na ten hype Uniswap, tomu se daří a věští se celkem zářná budoucnost právě Uniswapu. Ne, zatím nemám nějaké informace, TETA a jsou další v Chain o tom se hodně hovoří a tak dále. To bych možná řekl, že bude i z té techniky u kryptoměn dneska úplně všechno, protože tam toho není za stolik, co probrat. Pro jsme v rámci té konsolidace a je potřeba si prostě počkat na to, co ten trh ukáže dál, protože tady ten trh se může i když tu máme nějaký jako tu hlava ramena, dojde k tomu breaku, ten trh se klidně vrátí zpátky, jsme prostě v rámci konsolidace, hodleři čekají, tradři to budou mít trošku obtížnější, mohou jak longovat, tak shortovat v této oblasti, takže ty shorty u krypta, to je vždycky velké riziko. A přesouváme se na zprávy z trhu a opět začnu tím, tím světem kryptoměna, pak se podíváme na další samozřejmě akce, commodity forex. Teď on hodně téma, velké téma, řeší se samozřejmě spotřeba elektřiny u Bitcoinu. Já jsem našel nějaký takovýto obrázek na Twitteru bez nějakého většího komentáře, což je velká škoda. Vždycky jenom pousnout, kolik Bitcoin spotřebuje energie. Tady to je dáno v porovnání vlastně s jednotlivými státy, většina Amerika, Indie. Tak Bitcoin je tady například, tady máme Čechy někdy až tady vzadu. Tady Bitcoin spotřebuje asi více elektrické energie než právě Česká republika, ale velice pěkně se tomu věnuje právě Alex Pilař, článek na seznamu, doporučuju si přečíst Bitcoin jako požírač energie, ale co když je to naopak, on vlastně popisuje i to, jak Bitcoin může být, nebo krypto může, být využíváno různými elektrárnami a dalšími společnostmi, které musí vlastně pálit nějakou přebytečnou energii a můžou vlastně těžit a uchovávat tu energii, uchovávat tu hodnotu právě v těch kryptoměnách. Tady mě jenom pobavilo, že vlastně ty altcoiny stále, stále altcoiny čekají na to, co udělá ten hlavní Bitcoin. A to i Ethereum čeká, co udělá ten Bitcoin, až poté mohou altcoiny zase zažít nějaký ten nějakou tu alt season, když se Bitcoin posílí a bude konsolidovat, tak potom dochází k tomu růstu dalších altcoinů, ale jak má tady Bitcoin dlouhodobě konsoliduje a je tu ta zvýšená nervo, nervozita, nějaký ten squeeze, tak ani těm altcoinům se to, když to a čekají, na to, co ukáže ten Bitcoin. CEO Krakena vidí, že by mohl být Bitcoin světovou měnou, pak tam nějaké zprávy z Indie. Indie je stále hodně skeptická k těm kryptoměnám, i když tady máme nějaký první náznak, junior finance minister je potřeba vlastně přistupovat k těm kryptoměnám s otevřenou myslí, což je celkem zase vlastně fajn přístup a snad i ta Indie trošku prokoukne a nepůjde tomu Bitcoinu tak po krku. Velké téma další, co čeká se, kdo poté té Tesle zveřejní nákup těch kryptoměn, těch toho Bitcoinu, tady jak vidno, tak miliardář Draper si myslí, že by to mohl být Netflix, hodně se hovoří samozřejmě i o Twitteru a dalších nějaký ten top 5 S&P 500, Goldmany, většina těch společností investičních fondů a další samozřejmě nabídnou těm klientům možnost nakupovat krypto, když o to bude zájem, čili tady žádný, žádný velký strach nemám. Tady potom New York, tak tady se přišla nějaké zprávy o tom, že je to vysoce rizikové a nestabilní, ale asi i musí nic takového komentovat k tomu Netflixu, jenom tady asi celkem mimo to téma Disney míří do Česka, bude konkurovat právě toho Netflixu, uh, HBO, Zakladatel firmy McAfee je obviněn z kryptominových podvodů, investory měl připravit o čtvrt miliardy. On to udělal něco jako uh, Elon Musk v podstatě, ale samozřejmě úplně s jiným úmyslem jak on to udělal, vlastně nakoupil nějaký šitko za nějakou levnější cenu, aktuálně která byla na té tedy burze a na Twitteru a další potom začal tweetovat, jak, jak je to vlastně skvělá, skvělý altcoin, no potom vyhnal tím s tím cenu z a tam potom pro, se vlastně prodal s velkým ziskem a takhle vlastně nahnal ty investory do nějakých pofiderních altcoinů a dalších a měl ještě další nějaký praktiky, čili tak on čelí trošku nějakým nepříjemnostem, samozřejmě on se můžou objevovat nějaké další informace a další obrázky, jako je třeba tento Thanks Bitcoin, a tady krásný dům, jak vlastně díky tomu Bitcoinu přišel k takovému krásnému domu a to snad může vnést zase tomu retail, retailu tu a, sílu dožil. No a hodně se teď on hovoří o NFTčkách a tady vidnou miliony dolarů za 24 hodin, hudebník prodal Alba přes digitální tokeny, co bude ta, ta NFT, teď se hovoří hodně i o... A, šéfu CEO Jack Dorsey chce prodat svůj vůbec, nebo vůbec první tweet na tedy platformě Twitter, just setting up my Twitter, hovoří se nad o 12 milionech dolar, dolarů, ale nejsem úplně jistý, ale jak vidno, tak ta NFT, tak ono hodně, hodně jsou tady slyšet a trošku táhnou ty informace zprávy ze tak kryptoměn. A já jsem tu ještě připravil jenom pro představu, co to vlastně to NFT je. Tady ještě jednou zprávy ze včera. si draží digitální díla za miliony Hodnotu jim vdechly kryptoměny a právě to, to NF, NFT se tomu jak někdo vyjadřuje, Ta NFT většinou vypadají nějak takhle, čili nějaké pixely a trošku směšný obrázek. V konce Petr Mára, youtuber, si koupil NFTčko za 1 milion korun. Se o tom dokonce hovoří, ten Jan Vávra z E15 bank si vytvořil obraz pěkný. Převedl ho do toho NFT, do toho té digitální podoby, a potom ten obraz spálil. A vlastně zbyl, zbyla pouze ta digitální podoba s tím certifikátem NFT. Co to je to NFT? NFT zkrátka. A je to vlastně nezaměnitelné tokeny. V případě aktuálního trendu si je lze představit jako digitalizované sběratelské předměty, respektive nesfalšovatelné potvrzení jejich vlastnictví, což je velká otázka, jestli se dají nebo nedají sfalšovat, kolik se dá udělat kopí a tak dále. Čili tady se právě ještě berou celkem zásadní diskuze. Zásadní vlastnosti a inovací v těchto případech je, že digitalizovaný certifikát, tak zbratelský předmět, existují v jednom jediném exempláři, ten lze navíc raději snadno prodat a zároveň uchovávat. Nynější NFT ovšem ve světě digitálních měn nepředstavují vyloženou novinku, jejich předchůdcem byly CryptoKitties. O, o těch kryptokytých jsem příliš neslyšel, že to úplně mimo, mimo vlastně mě, až teď ta NFT. Hodně se právě hovoří o tady v tom případě, že vlastně lze snadno uchovat, lze snadno prodat, že když máte nějakou kartičku v dnešním světě, tak je velmi těžké jí třeba prodat nějakému indovi, někam ji poslat a to NFT to umožňuje velice rychle, snadno, bezpečně. Takže nějaké ty výhody to mít může, ale tady zřejmě jsou nějaké dva velké tábory, někdo to nenávidí, někdo to miluje, tak uvidíme, co z toho bude, jak to posune ten kryptosvět někam dál. NFT, digitální certifikáty o vlastnictví uměleckých výtvorů uh, navěšené na blockchain, čili tak nějak se dá i popsat to NF, NFT, je toho ale spousta, že co musíme kolem toho vyřešit, pak už teda další informace a přesun z kryptoměn někam dál. Hodně se teď samozřejmě diskutuje inflace, bond market, čili dluhopisový trh, který ten trochu zamával těmi akciovými trhy. Tady vidno Jerome Powell, který se snažil v tomto týdnu také trošku schladit ten dluhopisový trh, ale ten strach z té přicházející inflace. Dneska jsem četl zprávu, že Jelenová tvrdí, že právě ta růst těch výnosů těch na těch vládních dluhopisech amerických tak značí recover a ne inflaci. Takže, ale to jsou komentáře i ostatních členů FEDu, kde se snaží právě svlažit teď tu, tu náladu. Ale začneme ještě COVIDem. COVID stále velké téma, samozřejmě opět se Česká republika ocitla v top 10, a to je na čtvrtém místě 10 zemí s nejvyšším počtem celkově nakažených na milion obyvatel. Ve Francii řádí britská mutace a o víkendu je kalec. Kale, Zavřené brazilská mutace dokáže obejít vytvořené protilátky a je to tedy celkem opět nějaká silnější mutace, jako je třeba ta z Jižní Afriky. Německo prodloužilo karanténu, ve Spojených státech krásně klesá. Počet hospitalizovaných a vnáší to celkem dobrou, dobrý optimismus. Na druhou stranu obavy se naplnily v USA se skřížily dvě varianty koronaviru v nebezpečný hybrid. Uvidíme, co to udělá v dalších týdnech, jak se, to roz, jak se rozvine tady ta zpráva. Texas rozvolňuje i další státy, Spojených států amerických. Merck by měl pomohl Johnson Johnson té distribuce dalších, je vlastně aktuálně nejnovější asi vakcíny. Veha je celkem dost znepokojenou situací v Evropě, kde nám opět ty případy rostou, no a v Británii ještě nějaké další mutace viru, kromě toho brazilského, kromě toho z Jižní Afriky i další. Čili spousta zpráv, spousta otazníčků zdá, tedy uh, svádíme ten souboj dobře, ale zatím celkem ano. Inflace, jak už jsem řekl, velké téma, tady se tomu vyjadřuje i potom Lukáš Kovanda, který to vybere z, té, z toho českého prostředí, kde vláda bude čelit nepříjemné kombinaci rostoucího dluhu i úroku a to samozřejmě platí i pro další, další státy. Čili jak nám roste inflace, celkem se dá očekávat, že budou chtít investoři nějaký hedge, nějaké to zajištění a podle Goldman Sachs a podle dalších to vypadá na možný začátek velkého komoditního supercyklu bull marketu, kdy vidíme komodity versus akcie, kdy jsou velice, velice levné a vidíme tu v minulosti ten z ty píky, které právě mohou být způsobené klidně právě tou rostoucí inflaci nebo tím strachem, že bude, že bude ta inflace růst a může tu dojít k dalšímu píku, čili oslabení akcí a růstu komodit, uh, růstu ceny komodit, Tady dokonce vidíme ten zvýšený zájem o vybrané zrniny, co se týká vlastně nějakých velkých fondů, které spravují peníze a teď aktuálně sahají po těch komoditách právě jako určitý hedge proti té možné inflaci. Venezuela zavádí milionovou bankovku, která má hodnotu 11 českých korun. Tak tady vidíme, jaká může zpět ta inflace korelace reálných dloupisových výnosů a S&P 500 na 5 ten minimum. Žádný uh, graf, kde vidíme extrémy, jako je minimum či maximum, není dobrý a vnáší do těch trhů nervozitu a zvýšenou volatilitu. Centrální banky zdrogovaly ekonomiku, z trhu je kasíno, říká investor. Pravda, o tom jsem tady říkal už milionkrát. Čína je hlavním soupeřem USA, už jsem komentoval v tom minulém videu a tady z Číny uh, celkem zajímavé zprávy v tomto, uh, v tomto týdnu, šéf čínského regulátora poukázal na nutnost přijmout opatření ke vlastně snížení toho pákového efektu v realitním sektoru. Vidí vlastně nějaký nafouknutý trh s nemovitostmi v Číně, chtějí kontrolovat příliv spekulativního kapitálu, ale, ale bojí se, zaměřují se také na bublinu v USA a v Evropské unii. Ta bublinka se nám ale dál nafukuje, protože vidíme, že v únoru poslali do těch ETF akciových investorů 86 miliard dolarů za leden a únor. Je to potom vlastně rekordní množství, kdy vidíme ten pík a ten neustálý zájem a kam až to může jít, než to třeba případně spadne. Uvidíme, možná to bude už a teď, teď, to neví asi vůbec nikdo, ale ten zájem těch investorů je stále strašně velký, takže úplně nelze očekávat nějaký výraznější propady na těch akciových trzích. Nejšortovanější akce byla Tesla, a asi ještě, ještě stále je, a celkem se jí na tom teď v těch posledních týdnech nedaří. Šortované prodané akce v hodnotě 40 miliard dolarů a Teslu se potom ukážeme v té, té, v té technické analýze. No, Další asi nejvýznamnější zpráva tohoto víkendu uvidíme možná Open Gap Long opět, ale uvidíme na, na, těch trzích až v pondělí, jak vidno, tak Senát pustil dál ten Bidenův balíček zpátky vlastně do, do US House k tomu schválení a v podstatě už nic moc nestojí v cestě ke schválení toho balíčku. Republikánům se nepodařilo toho příliš dosáhnout nebo něco aspoň změnit asi 400 miliard dolarů půjde právě na ty jednorázové platby 14, 1400, no, 1400 dolarů pro každého američana, plus ještě dalších nějakých 300 dolarů týdně jako dávky pro nezaměstnané a další, další výdaje, takže kam, kam ty peníze natečou? zřejmě do akciového trhu, ale víme, US total debt naprostý, no, ten dluh ve Spojených státech, který neustále roste a ještě se hovoří, že to není, není konec, že teď přijde vlastně nějaký další stimul, druhý uh, na vlastně vylepšení té infrastruktury ve Spojených státech, další uh, možná trilions dolarů uvidíme, ale pro to tišení peněz teď a se nám vymyká ta inflace, právě potom je nějakou, nějakou hrozbou. Pavel už taky neznil tak přesvědčivě v tom posledním projevu, v tomto týdnu říkal něco i ve smyslu, že FED musí dělat i věci, které nebudou úplně příjemné investorům. Takže to trošku znejistil ty investory, že tam není ta stoprocentní podpora toho akciového trhu, ale samozřejmě FED se snaží podpořit i tu reálnou ekonomiku ve Spojených státech, stále vidí velký problém v, té, v tom trhu práce ve Spojených státech a stále jsou, da, jsou daleko od dosažení nějakých těch svých cílů, takže možná další teda, další teda pumpování peněz uvidíme, ale tenhle ten a tato zpráva zřejmě zahýbe těmi trhy opět v pondělí. Asi bude opět open gap long na těch akciových trzích, ale zase na druhou stranu to už by mělo být v těch trzích započítáno, takže uvidíme, jak na ty trhy budou reagovat, třeba i sell the news. Čína překonala Ameriku, Spojené státy jako první dosáhla vlastně jednoho tisíce billionaires, no a v Číně v pátek, od pátku probíhá vlastně jeden z největších politických mítingů, vlastně ten, který může nasměrovat tu Čínu na dalších deset let, takže se tam hodně hovoří samozřejmě, jak budou válčit v tom v tech, tech, wars, tech wars. Čína by chtěla růst o 6%, economic growth target above, takže nad 6%, a tak dále, čili nějaké další úplně informace z toho nemám, asi bude i nějaký zřejmě report schrnutí toho, o čem se tam bavili, co tam, co tam řešili. Ten tak nějaký dovětek pro komoditní obchodníky Čína tady zrušila nákupy nějakých zední, čili Čína jednou vlastně může napsat, že nakoupí extrémní množství kukuřice, vyžene tu cenu zhůru a pak přijde zpráva, kdy Čína řekne, že vlastně ruší půlku té objednávky, čili pozor na to, co je, co je uh, zpráva, co je ale fakt, nebo co je nějaký rumor, ropa OPEC, to je velké téma a s tím, že vlastně byl OPEC meeting, meeting OPEC, OPEC plus, že tam aktuálně nedošlo vlastně k žádné velké změně, což, byla, velké, což bylo velké překvapení, protože se očekávalo, že by měli snížit tu produkci o půl až jeden, milion barů ropy za den a nakonec se dohodli, že vlastně nebudou dělat vůbec nic a setkají se až zase 1. dubna že Saudská Arábie drží dál ty své katy ten milion barů ropy za den jako jak si navíc Goldman Sachs predikuje cenu ropy Brentu tam k 50 dolarům za barel a vti k 75 dolarům za barel což je stále dost vysoko nad na těmi aktuálními cenami takže já tady jak vidno že to nechá nechá nechávají být takže ropa může dál, dál růst, já si ní o tom v té technické analýze a trošku napětí, trošku nám tady lítají rakety v oblasti Saudu, takže to může opět vnést malinkou nervozitu, samozřejmě na ten trh s ropou a další energií. Pěkně to zase zpracovalo E15, když se o tom můžete přečíst na E15 právě že OPEC plus ponechá ty těžební limity nezměněné a samozřejmě, co mě trošku děsí, ale děsím, komentuju tady celkem často právě, že poptávka se v letošním roce by měla zvýšit na 96 milionů barelů ropy za den. V roce 2019 před pandemí to bylo 100 milionů, čili až letos se ta poptávka zřejmě zvýší na 96, což je stále méně než před tou pandemí a jsme na o mnoho vyšších cenových úrovních. Takže proč? No, protože OPEC, OPEC, Plus a jich uh, někdy až chatrná dohoda, takže pozor na to. Ropa určitě nemusí jít pouze nahoru. A jsme v sentimentu SP 500 a price-to-sales ratio stále na, na vysokých úrovních a stále uh, může přijít nějaká výraznější býra korekce na akcových trzích to tom NISE a NASDAQ. To je vlastně. Uh, když se vezmou akcie jednotlivých společností v Nise Nasdaq a které jsou na 52 týdenním high a 52 týdenním low, tak jsme teď na jední z největších právě těch, rozdíl, těch, rozdílů toho splitu. Vlastně to je druhý nejvyšší v historii od roku 1985 a zase extrém nevěstí obvykle nic moc dobrého. Každopádně panika euforie model nám ukazuje extrémní optimismus a říme i další růst akciového trhu. Hodně se hovoří o tom, že Chamat prodal svůj podíl v SPCE, ve Virgin Galactic. Já jsem měl nakoupenou, už jsem to komentoval asi dva měsíce zpátky, prodal jsem tam to, co jsem měl nakoupeno, čili už se vlastně jenom vezu na případný home run. Trošku mě Chamat zklamal. No a tento týden potom budou i samozřejmě reporty, kvartální report výsledky vlastně kvartální velkých společností, earnings. Máme tady v pondělí hnedka Xpeng, čínský výrobce elektromobilů, hodně se o něm hovoří, takže asi velmi sledované výsledky, Vyš samozřejmě známe spíše z různě, různě z nějakých reklam a tedy z Google Adwords. Úterý, za mě nic moc příliš zajímavého, ale samozřejmě vy tam můžete mít nějaké pozice, takže pro vás to může být. Ve středu AMC není úplně to AMC, jak si možná myslíme. Tady se jedná o e, vlastně firmu, která má spoustu kin ve Spojených státech, které no, asi trošku trpěly v době té pandémie Oracle. Může být zajímavý jinak promění z JD, určitě hodně e, jedna z těch největších čínských společností. Trump, jak vidno, tak už to není úplně tak zajímavé. Microvision může být ještě a v pátek Northam také, ale jak vidno, už, je to, už jsou to slabší jednotky, co můžeme mít v těch portfoliích, ale stále nás to bude zajímat, co je v tom dalším týdnu. A teď, když se podívám do svých poznámek, jestli se náhodou něco nezapomněl, tak nejenom FED, ale i samozřejmě ECB chce kontrolovat výši těch výnosů na evropských dluhopisech. Británie pumpuje do ekonomiky další peníze, podporuje nezaměstnané a podniky dluh ve Spojených státech, to všechno jsme si vlastně řekli, podíváme se, že na to NFP, nezaměstnanost a další, a to je tedy z těch zpráv opravdu všechno, a podíváme se dál, takže víkend Wall Street, jak vidno přes víkend, asi i ty zprávy kolem toho stimulačního balíčku, plus 0,3 a vypadá to zase na open gap long na akcových trzích. A podíváme se na koronavirus, další samozřejmě velké téma, stále je to tématem číslo jedna, kvůli kterému se tady dělá všechno ostatní. Děláme se na USA, Brazílii. Francii ukáčku je pro mě docela stále stejné, takže si dám jenom tady těch pár, zase, ať to video není, není příliš dlouhý, zkusím ho nějak zkrátit, ať netrvá přes hodinu. Tedy celo světový vývoj, jak vidno, dostáváme se do nějakého toho fletu, <kým> asi není úplně příjemná situace, tak aktuálně pro ty investory. Čeká se, kam to půjde dál, nahoru nebo dolů. Vzhledem k té vakcinaci se očekává spíše nějaký let a směrem dolů, takže není to žádné velké téma, zatím nějaký růst těch případů, protože Spojené státy jsou na tom zatím celkem velmi pěkně a stále tu vidíme ten pokles a možná nějaký menší pokles, ale stále pokles, čili dobré zprávy. Hůře to vypadá v Brazílii, tam můžou přijít nějaké restrikce třeba na cestování z Brazílie do Spojených států, Vidíme tu ten, ten aktuální nárůst a tu neschopnost zadržet ten virus pod kontrolou. Itálie, ta tady se hovoří právě, jak vidíme ten růst v Evropě, tak růst případů v Evropě, tak vidíme právě i růst případů v Itálii, kde otevřeli opět kavárničky a tak dále, krásný život a vrací se jim tam ten koronavirus. Takže Německo ještě tady vidno další pokles a v mírnější nárůst jsme opět nad 11 000 za den takže proto asi Merklová dál tedy prodlužuje, uh, prodlužuje tu karanténu nebo to, to opatření teda. Uh, pokud jde o vakcinaci, tak Izrael už má téměř 100%, 99%, Spojené státy 25%, uh, Evropská unie 8,6%, tedy jsme trošku, trošku pozadu, Británie 33%, takže tady to chtělo malinko máknout, tímto tempem uh, v Evropské unii se daleko, Nedostaneme a VHO, tady ještě jak je vlastně vidět, kde nám to aktuálně roste a vidíme právě Evropu a vidíme tady ten, jestli to dobře chápu, tak nějaké východní středomoří, jestli nejsem úplně úplně mimo, Mediterranean, East, Eastern, tak vidíme tady ten nárůst těch případů právě Evropa a to východní středomoří, jestli to tak, doufám, jestli mám Ostrů, Eastern, Mediterranean, Western Pacific. No, tady je to všechno v nějakým, řekněme, fletu v těch dalších oblastech, možná trošku tady v Ázie, ale nic moc významného, ale Evropa a právě ten Eastern Medi Tránen, tak tam nám no, to roste a to vnáší trošku nejistotu do těch trzích, do těch trhů. A už se přesouváme ještě do uh, fundamentů, fundamenty pro tento týden. Já mám tu ještě pátek pátýho, protože samozřejmě v pátek významné fundamenty, které i zřejmě pomohly k těm trhům v pátek posílit non farm payrolls uh, NFP, klasický, který vyšlo velmi dobře tento, tento, měsíc, očekával se nějaký menší růst, nakonec ten růst byl dvojnásobný, než se očekával a uh, klesla míra nezaměstnanosti ve Spojených států z 6,3 na 6,2, ale ta reálna, už jsme zase říkali v minulém týdnu, je někde kolem těch 10% spíše než těch 6,3. Uh, Dneska data z Číny, export, import, jak vidno, všechno zelených, čili opět to může přinést nějaký optimismus na pondělní open, jinak to v pondělí bude celkem nuda. Je tady, jak vidno, vlastně nic, takže takže v pondělí asi nic zajímavého. Úterý už bude. Máme Japonsko, HDP, potom přijdou data samozřejmě z Evropy, obchodní bilance v Německu, HDP, Evropská unie potom EIA, samozřejmě ten, ten vyhypovaný trh energií ve Spojených státech a další, takže, nebo vůbec celosvětově, takže tady významný fundament, který může konečně malinko zahýbat, ale jedná se o report, čili spíše nějaký ten dovětek, ale potom v útrý 18.00 Vazde Report. Pozor, všichni komoditní obchodníci zrniny mohou opět lítat. I když se tekon hovoří, že ten březnový Vazde Report s těmi trhy příliš nezahýbe, tak pozor na to, jsme tekon trochu jiné situaci. Spousta vyhroceného sentimentu, takže i tento Vazde Report může s těmi trhy určitě zahýbat a API bude mít opět API výhled. Na tu týdenní změnu zásob ropy ve Spojených státech ve středu CPI, PPI. Z Číny, Core CPI ze Spojených států, zásoby ropy, které tedy byly obrovské, ale samozřejmě tam hrál roli i ten Texas, uh, uh, různé zmen, tý, méně, menší spotřeba. Na druhou stranu jsme viděli celkem dost silné zápory na právě těch destilátech a uh, gasolin, benzíny a další. To je tam to bylo trošku smíšené, ale trh, ropa na to zareagovala pozitivně potom už Federal Budget a jdeme na čtvrtek. New Loans, Čína, OPEC, Monthly Report, tak OPEC už je za námi, čili nějaký report, tolik to nebude významné pro ty trhy, ECBčko, data z Evropské unie, Initial Jobless Claims trošku potěšili tím poklesem, očekává se další pokles, ale stále jsme na celkem vysokých úrovních trh práce, velké téma v ve Spojených státech aktuálně a už jsme v pátek eh, Libra, HDPčko, manufakturní produkce v eh, Británii, HDP, ale jak vidno není to až tak významné, PBI jako. Co ty klasické fundamenty už tohle není NFP, není to eh, Fetcher Powell, když možná se objeví znovu nějak nečekaně. Ale tento týden bude trošku, trošku střídnější na ty fundamenty a jdeme už na techniku a sentiment 7.20, já jsem začínal, když to bylo 6.40, tak snad to bude jenom ta hodinka, ale nedaří se mi to úplně zkrátit, čili to vezmu možná trošku rychlejc, index S&P 500, jak vidno, ten týden byl trošku, trošku opět rozlítaný, když se na to podíváme úplně od toho open, v pondělí opět Open Gap Long a další longy. Můžeme takom vidět podle mě úplně to samé díky těm dobrým zprávám okol, ohledně vakcinace a ohledně těch stimulů. Ale potom uh, vlastně došlo k vytvoření nižšího swing high. Ten trh se opět dostal na tu nižší úroveň a otestovali jsme konečně tu rostoucí spodní trendovou linii. Z H4 -ky. už taky krásně vidět komentoval jsem to tu už několik týdnů zpátky, reakce na tu horní a poté těch 50% a spodek, 50% a spodek a jak vidno vždycky předtím došlo k tomu dalšímu růstu na all time high, uvidíme, za to bude i nyní ten trh měl několik příležitostí dostat se na ty vyšší úrovně na all time high a nepodařilo se mu to. Stále tu jsme vlastně v rámci tvorby nižších swing high, čili stále tu máme spíše nějaký aktuální downtrend, nervozitu, volatilitu. Na druhou stranu, uh, uvidíme, vždycky po, tém, po tom víkendu dochází k tomu svlažení toho té nervozity, když se podíváme na uh, NASDAQ, tak ten nám oslabil asi nejvíc s Altem High, tuším o 10% a aktuálně reaguje na velmi, ale velmi silný support. Uh, I dokonce několik těch supportů prorazil, uh, těch významnějších tady by měl tuto silnou supportní úroveň, kterou prorazil, otestoval a šel dál dolů a drží drží se pod ní, čili je to nějaký uh, short signál. Možná trošku obrat právě v tom smýšlení investorů zpět do těch cyklických akcí, zpět do těch value akcí, do těch value společností. A ten Nasdaq můžete kontrpět trošku více uh, i nadále, vlastně Tesla aktuálně pod 600 dolary, dokonce jsme tady byli na 540 a samozřejmě je to významný pokles z 900 na nějakých 540, funguje tady. je tady nějaký měřítko, measure, je to ono, pokles o 40%, tak to je už významný a to pro napákovaný investory, tradery představuje celkem významné riziko, že já bych tady tu tesu také chtěl do svého portfolia, mě a jenom kvůli Ionu Maskovi, ale ta nákupní zóna je podle mě někde až ještě o něco níže, takže doufám, že bude pokračovat ten trošku menší výprodej na těch akcových, na těch, na těch tech. NVIDIA také nám tady krásně zajala pod tu předchozí konsolidace, Čili tomu techu se příliš nedaří, uvidíme, jak to bude v těch dalších týdnech, jak to zamává i s celkovým indexem S&P 500, ale ten index, jak vidno, máme stále tady tu reakci na tu rostoucí spodní trendline a potenciál je stále na, na tu stranu long, pokud by došlo k tomu breakoutu, tak samozřejmě první silný support, jako je u toho Nasdaqu, je právě tato úroveň, čili jak na breakoutu za, zakončení za pod tu trendovou linií. tak tu je možnost sjet až na tuto úroveň na těch 3550 zhruba tak tam by byl opravdu už silný, silný support na podporu toho, toho trhu, akciového trhu v růstu. Ropa VTI, další indikátor, ten globální stability a pohody ukazuje na velkou pohodu, jak vidno, tak jsme se dostali opravdu na úrovně na tu před tou pandémií tady došlo k tomu selhání OPEKu a pandémii, tak jsme byli na těchto úrovních zhruba. No a jsme daleko, daleko nad tím, daleko nad nějakým průměrem těch 60 dolarů za barel breakujeme na tyto úrovně, blížíme se k 70, no a jak jsem říkal Gordon, to mě Gordon Zachs predikuje těch 80 barelů u Brentu a 75 u VTIčka, takže Jo, ale samozřejmě, čím to je způsobeno, už jsem to říkal milionkrát, že OPEC, OPEC plus, jinak té ropy je dost a velcí spekulanti na ropě se drží na vyšších úrovních, ale jak vidno, dochází to k menšímu poklesu, i když tady k tomu růstu na té ropě došlo právě až ty poslední dva dny OPEC, OPEC plus meeting, tady pozor, co nám to ukazuje, data z úterý, což ještě nebyla, nebyly ty zprávy z OPEKu. Ale když se podíváme na vývoj vlastně té poptávkové křivky, tak jak vidno, tak se nám to vytváří další zimová divergence. Ta poptávková křivka je výrazně slabší, než se nám vytváří ten trh, takže tady já jsem stále skeptik a stále už nehodlám nakupovat ropu na těchto úrovních. Mám nakoupeny akcové společnosti to mi stačí na těžbu z té rostoucí ceny ropy, která není až tak pro mě podložená. DX, -ko, jak vidno, americký dolar začíná se nám tu obrace, ten sentiment a velcí spekulanti začínají lik likvidovat malinko ty své net pozice. Se podíváme na to vyjádření celkové net position index, tak jak došlo, došlo, došlo tu vlastně k redukci několika tisíc futures, shortu, respektive, no, shortu. a hedges také obrací, čili dochází to k nějakému potenciálnímu obratu, když se podíváme na ten americký dolar, jak vidno, tak ten nám tady pěkně zareagoval, už, už to vypadalo na ten breakout a další pokles a jak vidno v tomto týdnu ten strach z těch rostoucích výnosů na dluhopisech a potenciální v tom inflace, ale tedy obecně strach těch investorů tekon nožené ten dolar vzhůru. Na druhou stranu ten dolar tekon dosáhl na tu, na tu, vlastně první rezistence, kterou má před sebou v tato úroveň a může dojít opět zpátky k obratu, minimálně otestovat tuto úroveň, případně si vrátit zpátky do té koncorace. Tady tomu došlo i v minulých měsících, kdy vlastně ten, ten trh retestoval první silnou rezist, vrátil se zpátky a dál tedy dolů, dá tam přišli další ty stimulační balíčky, další tištění peněz a tak podobně. Ale tomu dolu tak on hodně pomohlo právě ten strach z rostoucích výnosů na amerických vládních dluhopisy, který jsem tu ani neukázal, čili ten year bond a daily time frame, tady v tomto týdnu nové nějaké all time high i potom spíči Paula, ty výnosy jsou také na zimavé rezistence, takže tady může dojít opravdu k tomu obratu zase zpátky na toho trhu, na ty, na ty nižší úrovně. Stále je ten dolar pod tlakem, stále tam se tiskne, takže nějaké výraznější změny úplně neočekávám. do Zlato nám na to reaguje také, samozřejmě celkem logicky poklesem právě kvůli těm rostoucím výnosům na amerických vládních dluhopisech dostali jsme se na celkem zimovou supportní úroveň i vlastně z, to, z té minulosti, kdy že ten trh reagoval jako na rezist, potom jako na support, nyní je to také support, čili pěkná supportní úroveň, potenciál vybrat nějaké stop lossy. pak tu jsou i další supporty, ale to už jsme opravdu výrazném poklesu někam k těm 15 dolarů za trojskou unci, což už bude asi pro většinu lidí nějaký, nějakou nákupní příležitostí, Já samozřejmě nakupuju stále stále dost zlata, stříbra právě na té Bitpandě už to myslím i komentoval tuším v kryptoměnách, ale ono to je i v těch komoditách, komodity a články a tady ta Bitpanda kde se dá vlastně investovat do stříbra zlata, platiny, paládia jinak další ty komodity dneska bych projel a to jak říkám není zase úplně tak dlouhý tak nějaký výběr, jednak jsem rád že jsme nešli do té, do té kávy koho to lákalo, tak pozor na to, kávička, reakce na rezistence, pěkný pokles a když se potom podíváme i na velký spekulanty, tak ty jsou stále docela silně net long, čili pozor na to, že může jít okamžitě k obratu směrem z komoditní bull, market a další růst té kávy, ale já bych byl hodně, hodně opatrný. A co se týká longování, dekon kávy, korn, tak jsme pozor teď na Vazde report. Máme tu nějakou konsolidaci. Ten trh čeká na další zprávy ohledně toho nového Vazde. Kopr měť, tohle to shortovat, tento uptrend asi nedává úplně smysl. Ten trh se nám drží pod resistance. Může dojít k tomu konečně k nějakému tomu sníženému oslabení. Ale dobrá data z Číny to možná úplně nepodpoří. A další potom komodity bych si asi nechal zase do toho kratšího výhledu Cotton pěkná korekce, která může klidně pokračovat i nadále. A jdeme na uh, Forex. Uh, USD, už jsme si ukázali, jak to aktuálně je, čili rostoucí americký, no, posilující americký dolar a tím pádem euro pěkně korekce zpátky do té uh, na tu horní hranu oblasti hodnoty předchozí to vezmu opět tady v té zóně, pokud se podíváme schválně na nějaký intraday, jestli vám to něco ukáže to euro, tak jsme při tom pohybu zpátky, kdy můžete kon dojít k té reakci na tom pondělním openu, tak samozřejmě první resistance, retestování předchozí swing low a reakce na volu area low, potom tady máme high volume note a začátek toho iniciačního pohybu, či je další resistance, potom ta horní už je plně trochu slabší, otestována výkly také trošku slabší, otestována už ten, ten týden předtím. Tolik euro výkly, tady jsme na tomu supportu a čekáme, co ten trh udělá dál. Můžeme k se dostat zpátky do té oblasti hodnoty a tady zase nějakou dobu konsolidovat. Můžeme to vytvořit potenciál hlava, ramena a breakout a konečně posílení nějaké výraznější toho amerického dolaru, ale to by musela přijít nějaký, nějaký ten strán, nějaká ta panika. Libra nám retestuje spodní rostoucí trendline, významný support, doporučuji sledovat stoprocentně teď ty trhy, no, ty ostatní měny vůčnému dolaru trošku, trošku trpí, H4, H1, asi nic významného tady ale neuvidíme, než sledování té rostoucí trendové linie. Pěkný výkly POC, pro tento týden. Pčkový profil, POC, pěkná rezistence, jak to vrátit zpátky na další pokus, případně retestovat tu spodní rostoucí trendline. Tak a pak by se na to podíval asi až na tom fakticky potom openu USD Japonec, další týden, další silný růst, ten breakout té, té klesající, toho kanálu klesajícího byl opravdu famózní a on to posílení vůči tomu japonskému jenu, o kterém se už dlouho dobu a tady bylo několik signálů a možností vstupu do toho longu. Tam to máte v těch předchozích videích, když tak USD Kanada pokračuje v tom, v tom fletu, v té konsolidaci na té nižší úrovni USD Švýcar, Tady, jak kdyby nám predikoval ten potenciál toho růstu, ta hlava ramena. Já jsem tu minulý týden říkal, že jsem bral profit, kde to bylo, to bylo teda tady v této oblasti. Tady se nám to vrátilo zpátky, a tady jsem vlastně vstoupil do toho longu, šlo to proti, tady jsem bral ten profit a to na to mi ujelo. Ale tak to prostě patří k tomu obchodování. Tady ten trh se zase může vrátit, zpátit, vrátit zpátky do té oblasti hodnoty, do té konsolidace a vytvářet tady právě tu hlava ramena a potenciál ten dlouhodobější obrat toho trhu zpátky nahoru. To je ten obrat, je opravdu famózní, ale uvidíme, co nám ukáží ty dluhopisy, inflace a tedy strach těch investorů. Outko, Nový Zéland, vidíme tu celkem jasné další korekce. úprk z těch trošku rizikovějších měn a aktiv. Out USD, tady breaklo, rostoucí trendline, šlo to možná chytit, ale ten trh tady pěkně reagoval na tu co se zakreslo minulý týden, pokud se nemýlim, a ten trh tu zareagoval celkem pěkně, pěkně na tu rostoucí trendline a tak došlo až v závěru toho týdne tomu breaku, pullback zpátky a další pokles. A zase si počkáme na open, co nám ukáže, co nám ukáže ten americký dolar H1, pěkný, pěkný break, market profile weekly, tady samozřejmě High volume note, nádherná price action, uh, price action úroveň, nádherná resistance, Ten začátek toho iniciáčního pohybu je až výše, ale uh, tady už může ten trh začít reagovat směrem dolů, ale samozřejmě můžeme možná malinko proti nám, čili záleží, kam chceme dát stop, loss, jakou si dát tu pravděpodobnost úspěchu v tom případě šoltu, když samozřejmě se nejedná o investiční doporučení. A to bych řekl, že je tedy pro dnešek všechno a opět tedy doufám, že se znovu uslyšíme v tomto týdnu, nebo v tom dalším týdnu, snad ve středu, bych to naplánoval na ten další komentář těch trhů fundamentů, sentimentů, techniky a tak dále. Čili mějte se pěkně a naslyšenou.